Hej mistře, staň mistře, zhledni na jasnost, nebes na špatnost, krásu hlídáš, je to noční čas. Jedinečný koncert a tradiční pojetí české mše vánoční Hej mistře od Jakuba Jana Ryby zaznělo ve spojení tří pěveckých sborů a orchestru v sále kulturního domu ve Velkých Bílovicích. Dirigentem tohoto ojedinělého koncertu byl pan Luboš Řehánek. Dneska bylo provedení Rybovy mše vánoční Hej mistře, kterou provedly tři chrámové sbory. Sbor náš, sbor z Velkých Bílovic, který byl jakoby pořádající, a pak jsme pozvali sbory z Vrbice a ze Žďánic. Jak vznikla tady ta myšlenka uspořádat tak nádherný koncert? No, každoročně se snažíme něco uspořádat. Jednou za dva roky děláme takzvanou pivní rybovku, kde je text jako spíš taková sranda, aby se lidi uvolnili, aby se pobavili, pije se u toho pivo. No a protože loni byla pivní rybovka, tak aby jsme byli moc často, tak mě napadlo, že bychom mohli udělat takovou velkou krásnou rybovku i pro lidi, kteří třeba až moc do kostela nechodí, takže k tomu nemají úplně tak příležitost, tak proto. Tak do dneska tady zpíval a hrál? Dneska tady zpívali ty tři sbory, jak jsem říkal, z Velký Bílovic, z Vrbice a ze Žďánic. A solisty jsme měli vlastně všechny rodáky, byla to sestry Dáša a Marcela, Dáša Osičková, Marcela Melková, Michal Tetur, no a hlavní hvězda, taky rodák náš, Svatopluk Sem, který zpívá v Národním divadle v Praze. Měli jste teda i nádherný doprovod, takže hudební nástroje, všechno to jste dával dohromady sám. Hudební nástroje, ano, to je vlastně členové našeho orchestru, co vždycky hrají rybovku na kůru v kostele, a pak ještě členové orchestru z Vrbice. Tak jsme tak jako spojili ty dva orchestry dohromady a vznikl toto nádherné těleso. Tento koncert podpořil? Tak za podporu děkujeme hlavně městu Velké Bílovice, který nám dalo tyto prostory zdarma. Pak děkuji hlavně firmě Singvine, kteří to opravdu všechno toto zorganizovali, pomohli mě vlastně postavit to jeviště. Pak děkuji myslivcům, kteří nám věnovali srnu, aby jsme měli čím nakrmit ty sboristy a muzikanty. Pak děkuji paní Olze Babičové, která nám dala nějaké zákusky na posilnění, a Radkovi Zapletelovi, který nám to všechno točí, aby jsme se mohli vzpomínat na to, jak to tady bylo krásné. Jaké jsou teď vaše pocity po koncertu? No, to je nádhera. My jsme fakt nečekali tolik lidí, že přijde, jo, že prostě budou o to mít zájem, a opravdu měli. Ne to prostě pohlazení po duši, já jsem úplně šťastný. Co byste popřál všem umělcům i lidem, co přišli, tak co byste jim popřál do nového roku? Muzikantům přeju, aby jim to hrálo, zpěvákům, aby to zpívalo, aby mohli pořádat takové koncerty a takové publikum, jaký jsme měli mít dneska, aby na ně chodilo, protože to se pak úplně jinak zpívá a hraje. Diváci měli možnost také zhlédnout výstavu děl výtvarného oboru Základní umělecké školy Velké Bílovice, které nádherně doplňovaly celou uměleckou atmosféru koncertu. Nemohla chybět ani starostka paní Lenka Grofová, která vyjádřila i velkou radost nad tím, že rodáci umělci se vždy rádi vrací na vystoupení do svého rodiště Velkých Bílovic. Paní starostko, jaké jsou vaše pocity? No tak určitě jste sami viděli, že ta atmosféra byla opravdu neskutečná. Byl to velmi ojedinělý koncert i vzhledem k těm účinkujícím. A přiznám se, že já jsem osobně strašně ráda za to, kolik tady bylo i diváků, že dokáží ocenit ten obrovský našich bílovských lidí, ale samozřejmě i pozvaných hudebníků a zpěváků. A já věřím, že
ti zpěváci, zejména ti solisté, jako Marcel Melková a Svaťa Sem, kteří mají zpěv jako svou profesní dráhu, tak vždy přijmou pozvání a přijdou mezi ty místní diváky, aby ukázali svůj um, a vidíme, že i to tady ty lidi táhne a skutečně to všichni ocení. Takže i za to jsme moc rádi a obrovské poděkování organizátorům Lubošovi Řehánkovi a Michalovi Tetvorovi. Co byste popřála všem lidem? Já bych jim chtěla popřát, aby měli v následujícím roce hlavně pevné zdraví, a jsou šťastní, spokojení, ať vidí ten život v tom lepším světle, a nikdy se náš život neobejde bez překážek a trápení, ale já bych moc přála, abych měli co nejméně.